a přečtu plný začátek románu Nova Express Williama Sewarda Burroughse, knihy, která rozhodně stojí za to číst, a hlavně autora, Miláčka, jak jinak. A já myslím, že ta ukázka promluví sama za sebe. Ta kapitola se jmenuje Poslední slova. Slyšte má poslední slova, ať jste kdekoliv. Naslouchejte mým posledním slovům ve všech světech. Poslouchejte vy všichni správní rady, syndikáty a vlády země. I vy mocní, kteří jste v pozadí všeho, co zavání hnusem, všech kšeftů prováděných na záchodcích s cílem zbalit, co není vaše. Prodat navždy ještě narozeném dítěti půdu pod náma. Když nás nevidí, neříkejte jim, co děláme. Tohle, že jsou slova všemocných správních rad a syndikátů země? Proboha, neprozrajte tu záležitost s Coca-Colou a ten rakovinový kšeftík z Venušany. Ani zelený obchůdek, neukazujte jim, že orgazmickou smrt, ani pece. Slyšte, volám vás všechny. Všichni hráči, ukažte karty. Splaťte to všechno. Splaťte to všechno. Splaťte to úplně všechno. Přehrajte to všechno. Splaťte to všechno. Přehrajte to úplně všechno. Ať to všichni vidí. Na Times Square, na Piccadilly. Ukvapené, předčasné, dejte nám ještě trochu času. Čas na co? Na další lži. Ukvapené. Pro koho ukvapené? Říkám to všem, tahle slova nejsou vůbec ukvapená. Na tahle slova je už možná příliš pozdě. Bývají jen minuty. Minuty na nepřítelův cíl. Přísně tajné, v režimu utajení, pro správní radu, elitu, zasvěcence. Tohle, že jsou slova těch všemocných správních rad a syndikátů země? Tohle jsou slova lhářů, zbabilců a zrádců. Lhářů, kteří chtějí čas na další lži. Zbabělců, kteří by nikdy nemohli předložit vašim šmejdům, vašim barevným klamám, vašim poslíčkům, vašim lidským zvířatům pravdu. Kolaborantů s hmyzími lidmi, s rostlinnými lidmi, slibovolnými lidmi, ať už jsou kdekoliv, jen když vám nabídnou navždy těla. Moc rád na věky, pro tohle jste zaprodali a zradili své sny. Navždy prodali ještě nenarozenému dítěti půdu pod náma. Zrádci všech duší, ať jsou kdekoliv. Chcete, aby se jméno Hasana i Sabaha ocitlo na všech těch vašich hnusných smlouvách, ve kterých zrazujete a zaprodáváte ještě nenarozené? Řeknou vám, neposlouchejte Hasana i Sabaha. I když bezprostředně riskuji, že budu prohlášen za nejneoblíbenější postavu veškeré literatury, a dějiny jsou literatury, musím říct asi toto. Uveďte do pořádku stav zpráv. Postupujte ve vyšetřování od státu až k tomu, který jedná. Kdo monopolizoval nesmrtelnost? Kdo monopolizoval kosmické vědomí? Kdo monopolizoval lásku, sex a sny? Kdo monopolizoval život, čas a štěstí? Kdo vám sebral to, co vám patří, a teď vám to má vrátit zpátky? Zdali se někdy něčeho jen tak? Dali vůbec někdy víc, než museli? Což si pokaždé, jak jen to bylo možné, a to bylo vždy, navzali zase zpátky vše, co dali? Poslouchejte, jejich zahrada rozkoší je periferní stoka plná splašků. Vyvinul jsem jisté úsilí, abych tuhle oblast periferních splašků zmapoval v takzvaně pornografických pasážích nahého oběda a hebké mašinky. Jejich vědomí kosmické nesmrtelnosti a lásky je podřadná jetá sračka. Jejich drogy jsou jedy vyvinuté tak, aby směřovaly k orgazmické smrti a do pecí novy. Je to lidi požírající past, končící odporně sentimentálním dojákem pro blbečky. Odvrhněte jejich náhražkovou nesmrtelnost. Rozpadnete se ještě dřív, než se dostanete z velkého krámu. Spláchněte ty jejich drogové rozšupy do hajzlu. Otravují
a monopolizují halucinogenní drogy. Naučte se toho dosáhnout bez té jejich chemické vyšeše. Všechno, co nabízí, je clon, jež má krýt ústup z kolonie, se kterou tak hanebně nakládali, aby pokryli cestovní náklady a nemuseli platit voličům, zradili a zaprodali je. Jakmile budou přípravy skončeny, vyhodí za sebou všechno do povětří. A co vám nabízí můj program totálního odříkání a totálního odporu? Nenabízím vám nic, nejsem politik. Tohle je totiž totální výjimečný stav. Napsal to v roce 1964, pro zajímavost.